Dneska bych vám chtěla ukázat, v jakých formátech se střih dá na živých střizích stáhnout, protože jich je dost a stojí za to se na to kouknout. Já budu stahovat dneska dámské životriko a pokud mám střih koupený a jsem přihlášená, tak se mi zobrazí další záložka moje, to, že jsem přihlášená, poznám podle téhle postavičky. Moje a dám stáhnout PDF. To není jediná možnost, jak si ho stáhnout, ale ukážeme si ji. A ukáže nám se nám takováhle tabulka. A každý sloupec nám ukazuje jednu předvyplněnou formu, jak si střih stáhnout. Volma kompakt je charakteristická tím, že díly jsou přes sebe. Vždycky si musím vybrat velikost, protože vždycky si stahuju v tuhle chvíli jenom jednu velikost. Takže já si vezmu velikost a dám stáhnout. Ukáže mi se mi střih. Tak. A triko je v tuhle chvíli, díly jsou přes sebe a mám to na 9 a 4. Jsou z přídavky, tak jak jsme zvyklé. Další variantou je to samé, ale díly budou vedle sebe. Tak, díly mám vedle sebe, znovu jsou z přídavky a mám to na 15 a 4. Tohoto je jenom náhled, to jenom, abych vám ukázala, tohoto je jenom náhled, jak ty A4 vypadají. Dál samozřejmě budeme mít ty jednotlivé A4, které se budou slepovat. Další varianta je, jsou všechny velikosti a ty budou bez přídavku. Tak, tady je vidět, jak máme díl vedle sebe a jsou to všechny velikosti, které máme a jsou bez přídavku. Další varianta je A0. Ta je někdy trochu komplikovaná, protože díly jsou přes sebe a většinou jsou uloženy do jednotlivých rohů. To znamená, že tady to vypadá trochu loupě, protože i když by se ty díly vešly velmi dobře vedle sebe, tak se v tuhle chvíli překrývají. Tenhle ten formát ještě budu trochu dolaďovat, aby se choval trochu rozumněji, ale výhoda živých střihů je, že všechny PDFka, všechny tyhle formáty jsou generované. To znamená, že když vylepším nějaký algoritmus, jak se ty díly chovají, tak se to stane pro všechny střihy. Není to tak, že by to grafik nastavil a nešlo s tím hejvat nebo složitě. To znamená, tohoto je výhoda, ale i trochu nevýhoda. To znamená, tady je vidět, že jednotlivé díly se daly do rohu té A0 vlastně a je to trochu nešikové. Takže tohle určitě ještě vylepším. Formát pro projektor. Kdo šije s projektorem, ví, a ten formát je úplně skvělý na to, když chcete si mít, vysmátete projektor na stropě, vysvítíte si na stůl a použijete třeba řezací kolečko a já krásně si ten střih a já ho zmenším. Je to obrovská taková plachta, ta se netiskne, tohle to se jenom vysvítí v tom projektoru. Je tady specifikum v tom, že díly jsou rozvinuté. To znamená, pokud jsou některé díly na přeložku, jako třeba tady přední a zadní díl, tak jsou rozvinuté. To znamená, že se stříhají v celku, což je pro ten projektor výhodné. A zároveň je okolo spoustu volného prostoru, aby s tím šlo hýbat. To je specifická věc pro projektor. To se opravdu netiskne. Další varianta, a ta je zajímavá, je sloupeček vlastní, kde tyhle ty věci se dají nastavit, jak chcete. A pozor, chtěla bych upozornit na tohle tlačítko. To je další nastavení, kdy já se můžu podívat, jestli ten formát je z přídavky nebo bez přídavků, jaké tam jsou čáry a jak veliké jsou ty přídavky. A to kouzlo je v posledním sloupečku, protože všechny tyhle ty parametry si tam můžete nastavit. Takže dávám příklad. Já si můžu nastavit, že chci zobrazit přes tlačítko, teda já to používám na počítači, takže přes tlačítko CTRL na klávesnici a myš si označím, že chci tři velikosti. Takže budu tisknout právě tři velikosti, budu je chtít vedle sebe, třeba na A3, protože někdo má tiskárnu třeba A3, budu je chtít bez přídavku a ukážeme si, já budu chtít čáry, ale černé.
Protože někdo má tiskárnu, která je černobílá. A pokud si to vytiskne barevně, to znamená, že ty díly nebo velikosti jsou rozlišené pouze barvou, tak mu to nedělá úplně, tak to má různě šedivé a není to přehledné. To znamená, pokud si tady vyplníte, že chcete černou, tak díly nebo velikosti budou rozlišeny druhem čáry. A to je pro černobílou tiskárnu výrazně přehlednější. A můžu si nastavit, že chci například přídavek na 10 mm a záložku dám třeba 30 mm. Tak. A tady si koukneme, že my máme naše PDF-ko se skládá z 8 stránek, ale to jsou A3, to znamená, že jsou dvakrát veliké. Tiskla jsem si právě tři velikosti, jsou z přídavky a ten přídavek má velikost centimetry. Tady se to trošičku plete, protože tři čáry, tyhle ty tenoučké, to je linie šití, to je tam, kde se šije, a ty výrazné čáry, což jsou v tuhle chvíli, které nám zajímají, jsou čáry, podle kterých se stříhá. A tímhletím si můžu nastavit nejen velikost přídavků, i záložku, a můžu si nastavit ten formát, který mě vyhovuje. To znamená, že věřím, že si každý přijde na své. Mějte se krásně.